Tak ahojky všem, vítám vás všechny u dnešního videa. Dnešní video bude krátký, jenom jsem vám chtěla představit tady toho krasavce. Honor 50 Lite. Klasika, krabice. Tady už nic není, protože já jsem to rozbalila. Tady krabice. K tomu bylo silikonový průhledný pouzdro na zadní kryt telefonu. K tomu je tady rychlonabíječka 66 W C-čková. Se to nechce zaostřit. No a teď vám ukážu tady toho krasavce. Honor 50 Lite. Tady vypadá ze zadu. 4 foťáčky. Zadní fotoaparát by měl mít 64 megapixelů, pardon, plus 8, plus 2, plus 2. Dělá teda nádherné fotky. Venku jsem ještě neskoušela, čekám, že bude ještě počasí. A už je to upmatený, že samozřejmě, jak na to člověk šaha. A přední fotoaparát má 16 megapixelů. Má to 128 GB místa. No, klasický, že jo, ikony, jako my všechny, že jo, telefony, to jako co se člověk stáhne, tak to tam má. Co vám chtěla ukázat ty fotky, jak to hezky fotí. Jsem prostě jenom takhle něco zkoušela doma fotit. No, myslím, že jsou barvičky hezký. No, vždycky to hodí, já vlastně v nastavení hodí to jinou fotografii, podle toho, co si tam člověk to, co si tam člověk vlastně zadá, teď se mi to nechce zaostřit. No, nastavení to bude klasický, že jo, jako mají všechny telefony. Hry tam teda jsem si žádný nedávala, co tam bylo předinstalovaného, tak byly myslím tyhle, já jsem to neskoušela, na to nemám čas ještě. Na hry možná časem. A jiná klasika, že jo, tam mám Facebook, Messenger, TikTok, Instagram, AliExpress, Shine, tady, že jo. No, to asi nikoho nezajímá. Každý, že jo, dneska. Pak banky, tečku, nějaký prostě to na úpravu videa, YouTube, překladač a různý takhle ty přenes, co už tam byly nainstalované ty aplikace. No, já jsem si teď dala tam režim letadlo, aby mi tam nikdo nevolal, abych měla absolutní klid na to. No a zatím teda jsem s foťákem spokojená. Říkám, fotí nádherně, ty barvičky jsou úplně úžasný, no. No, jsem říkala, že to bude jenom kratoučký video, jo, abych představila tady toho krasavce. No, ceny se pohybujou, ono jak jde, jo, někde stojí 8 tisíc, přes 8 tisíc, někde jsem ho viděla, a to už byl teda do prodej za 3 300. Tady ten stál teda 5 400. No, jako cena, no, co můžu říct k ceně. Jako není to nic levného, dají se sehnat i jakoby levnější foťáky, ale to jsou takový ty značky, že jo, to spadne, nedejbo, že to spadne, pak to praskne ten displej. Já už jsem totiž Honor měla, Honor A8, a s tím jsem teda byla velice spokojená. No, tak jsem právě chtěla osmičku a zaujalo mě, že má super teda ty megapixely, že krásně fotí. Rychlo nabíjení, za 30 minut je to nabitý, což je úplná paráda. No a hlavně taky to místečko, abych mohla mít na videa. Já říkám, zatím spokojenost, mám ho krátce, uvidíme, no, ale tak já se chovám k telefonu, nebo vůbec ke všemu slušně, takže myslím, že to poslouží a udělá to vlastně to, co má, že jo, dobrotu a tak, no, že mi bude sloužit. Tak jo, říkám, bylo tohleto, bylo krátký video, jenom jsem vám to chtěla ukázat a večer budu chystat strašidelný příběhy part 2.
Takže se máte, pardon, máte na co těšit. Takže mějte se hezky a ahoj.